Na tom koši to bylo trošku přeběhnuté, ale to asi nebude vadit. Teď to spojování nám nejde, už to tam je, voda je tam nebo není? Asi ne. Asi voda ne. Povel byl jasný znova, takže ještě jednou do kádě. Pořádně nabrat, teď už o nic nejde. A šupo tam. Není voda, nikož? A je, tak to ne. Ale dokončí to. Enko.